Jednou, když jsem spal, tak jsem dostal nápad, co mám natočit. A to natočit bizarní hru, a proto vám uvádím novou sérii Bizarní hraní o víkendu. Užijte si video. Doufám, že jste si užili intro, pokud jsem ho nezapomněl. Actually doufám, že ne. Chtěl bych vás uvítat na tuhletu novou epizodu, neboli i na novou sérii. Doufám, že se vám bude líbit. Dejme tomu, že tohle, jakože jsem to zkoušel tuhletu hru, je hrozně zábavná. A je to hrozná blbost a myslím si, že bychom si to mohli užít. Takže nebudu to okecávat, ale má to, jako uvidíte sami. Teď začínáme. OK, je to ruská hra, nebo je to z ruského seriálu, jestli se nepletu. Vidíte to. Pokud tohle někdo znáte, dejte like a odběr, jo? Tak jdeme na to. Dobře, to začínám pomalu. OK, rozstřílíme ho. Jo, a tady jsou trošku i buffy, který jsem jakože ještě málo kdy pochopil. V téhle epizodě se budu snažit co nejdéle vydržet. Já to nechápu, co se děje. Počkej, takže tam je boss a co je tady? Shop. My nic nemáme, jdeme dál, co tady bude? Oh my god. Tak jo, pojďte víc šmejdi. Já vás všem rozstřílím. Já to vše neporazil. No tak nic. Toho jsem tady neměl, lidi. Takže to je novinka. Co to je? Tohle fakt ne. Hospoda. Stop it. Get some help. Kam lidi se ten jeho úsměv líbí. No nic, jdeme dál. Nedá se tady nějak zrychlit? Ne. Pomři. A to je příšerná hudba, jako chvíli. Ale je to zábavný. Proč se mi ukazuje ten obrat furt? Ale vypadá to vtipně. Hele, vosáč. Ale kladivo. Moje kladivo. Moje ní. A oni se mu střílí moji partiáci. Já nemusím střílet. Aha. Ale nic jinak jsem všechny vyražil. Jsem dostal zabav. Zase jsem něco dostal. Oh shit. Aha. Já jsem dostal bomby. Actually. To není špatný. Aha, máme tady obchod, co si tu můžeme nakoupit? Toho si nemůžu nakoupit, že? Ale tohle asi jo, ne? A nemám na to věci. To je prdu. Není tady nějaký easter egg? Prýžin? Toto kurňa melete. Nějaký boss, dáme a máme tu bose. Do něj! Umři! Ty uhoře. Ale máš pěkný vousy. Black dog. Černý pes. Jakýho ty černý pse? Jsi pěkný na budku. Umři! Ale něco je na zemi, to si vezmu. Rom and dead. Do něj. Jo, já nechci umřít, kámo, to není dobrý, umírám. Ne. Jo, ale já jsem dostal. Ne. Na to já nehraju, kamaráde. Já nemůžu. Jo, nesmrtelný, jo. Dobrý, tyhle si vyřídím. Bam. To máš. Tak, všechny jsem už sejmu, nebo ne? Já nevím, co mluvěj. Je strašný. Dejte mi to kladivo, dejte mi sekery, dejte mi šachro. Takže ukažte. Už jsme zase u toho bose. Ale nice, máme ten boost ještě. Tak ho jdeme rozbít. No tak pojď. No tak ty jdeš. Tohle je konec. Pro tebe konec, kamaráde. Protože dostaneš umři už. Černý, růžový pse. Černý, můžu říkat černý? Já nevím, kde jsem. To jsi zase ty. Prosím, nejde mi boss. Nice. Ale ta hudba je zajímavá. Ježíš, tady cool. Umřete všichni. Ty kráso. Ty kráso. Ten nehorazná blbost. Nice. Zvládli jsme to. OK, jsme v další úrovni. Ta kočka má dýmku. Zajímavá kočka. Ta kočka nemá. Dobře, já se neptám. Dobře, kde to jsme? Kámo, co se stalo? Jak jsem naspídovaný? Halo? Jestli někdo se budete mít epileptický záchvat, nebo prostě vám bude zle, nekoukejte se na to video. Upozorňuji. To je strašná blbost. Ježíš. Bože, nevím, o čem tady je řeč, hoši, co mluvíte? Zatím to nevypadá na žádný boss fight, takže tady jdeme všechny vykrát. Shit. Už umřeš? Vezmeme si další itemy. Je to ještě něco, co bych měl mít? Ne. Kámo, nedá se tady nějakým způsobem zrychlit. Mě už to takhle nebaví chodit pomalu. OK. Takže zase vyvraždit. Není problém, dámy a pánové, není problém. My tady rozstřílíme jak malé holky v obchodě. Ale zase ta kočka. Čau. Co se stalo? Přepadli nás. Ale my se nenecháme. Jauj. Hej a dost. Tapi to není funny, hoši. Výborně. Piješ rád?
Umři! Umřete! Barmane! Mohu pití? To je strašný volno, hej, ale kde je konec? Co se to děje? Kde je boss? Já nevím. To je mi jedno. Umři, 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 umřete! Něco. Já mám i druhýho bosse. Vy si řeknete, že je to blbost, ale actually je to zábavný. Když je by další mapa, ale vypadá jako tamta. Ale s námi je ta kočka. Kde je ta kočka? Kde je moje kočka? Já nemám nic na nákup, já nemám na žádný upgrade, já jsem chudej. Nepovídejte, že je tady spousta pirátů. To bych bez vás nemohl vědět, jako ráně, aha. Ale nás nemají, protože my máme starýho pána s bombou, týpka, který má spoustu pušek a týpka, který má úsměv jak v blázinci? A my jsme ne! My jsme to projebali! Ale vydrželi jsme 9 minut, actually. Proč mám málo HP? Co se děje? OK, boost time! Aha! OK, dětku, do nich! Srubej je všechny! Nice! Kámo, tak ten dědek, jaký má boost? A znovu! Do nich! Dělně rozbombarduj, jen zlikviduj ty potvory. Tak co? Slyší ty... sakra. Pane! Ne, nic takového. Nikdo přes nás neprojde. Ne. Dobrý, jdeme dál. OK, rudě vidím, já vidím rudě. Co se... Aha, to je pro něho boost. Tak to je Braylon, taky není špatné. Dobrý Braylone, střílej! Dobrý, já nevím, co to je, asi korále, nebo cibulový kroužky. Nazdar, dětku. Už pro mě něco? Aha, ještě nic moc. Spíš já na to nemám věci. Bohužel ještě dámy a pánové nemáme na to itemy. Strategie všechno rozstřílej, všechno zestřel a je to. Tak, tady máte bomby, pořád všichni. Asi tudy, ale tady to vypadá jako na boss fight, takže ne. Kámo, teď si ultra hard mod, učí takovýhle blbosti. Celá obrazovka se klepe. Jo, tady bude boss. Teď jdeme na to. Není zbytí, dámy a pánové, musíme ho zlikvidovat. No, co jsi mi dal, ty čamrdo? Jsi nějaký čamrda, nebo co? Kde? No tam rozstřílím, když mi jde. Dědek! Pojď, dětku, bomby vylítají všude, pro nich, ty Supermane, pojď. Dobře, pane Superman, nechte mě, pane Supermane, nechte mě, ne, umři ty ohříníku, dej mi boost. Yes, dětku do něj, jeho supermanovské skilly už tady nebudou fungovat, protože bomby vedou, nevím, co se děje, ale to ničím. Yes! Jenom jsme dali. Jdeme překonat naši level. Já sám, když se ozvu, jestli z tohohle někdo nedostane epileptický záchvat nebo něco, tak nevím, kde to jsem? Co se děje? Hej, to nejfany. Co to je za novinku? A za kočičáku. To je kráso. Zase tam ten boost. Pojď, do dalšího fightu, rozstřílej to. A doktore. Rybička, nice. Ty kráso, to je magořinec. Ale fakt, to je fakt magořinec ta hra. Tak to potěž prdel, jestli to někdy dohraju. Takže dobrý, doufám, že se vám tohle video líbilo. Ráně já jsem se u tohohle pobavil. Vydrželi jsme 8 minut. Kámo, týpek má o tom, no tak to ne. Tak vám děkuju. A pokud by se vám typ takovýhle videí s šílenýma pokud by se vám líbila takováhle série, kde random hledám nějaký hry, které jsou strašně šílený, které jsou funny, které mě pobaví, vás pobaví a vyloženě doufám, že jste se pobavili. Tahle série je jenom na chill, berte to, že je to v legraci, tady cokoliv, co řeknu, je prostě z prdele, protože tahle hra je fakt šílená, je fakt trošku i crazy, nebo ne, že crazy, ale je fakt šílená, protože to má takový mechanik, že je to strašně až stupidní a reálně bavilo mě to, takže doufám, že i vás to bavilo a zatím čau a pokud mě ještě nesleduješ, dej prosím tebe odběr, like a komentář a nezapomeň se podívat ještě na to video, co tady na tebe vyskočí asi za pár vteřin. Takže bye bye, čauky.